Tady je toho tolik. Tak, já chci popcorn. Chápu. Dobrá, zlato, to je snadné. Já teďka uvařím kukuřici a bude z ní skvělý popcorn. Co? Proč ji vůbec vařit, když máme zrna? Stačí nasypat na talíř a zařát třeba fénem. No, tak to bude rychlejší, koukejte. Měj větší strach o babičku. Našel si s čím hrát. Malem si mi rozbil brýle, dej mi to. Myslím, že mi něco uvízlo v uších. Aha, promiň, babičko. Co mám teda vymyslet? Jasně. Udělám wafly z popcornu. Takhle to nasypu zrníčka. A přidám tam taky nutelku. Maličká se bude mít radost. Tyhle zrna jsem sbírala já osobně, což znamená, že se dají použít. Šéfky popcorn přečí všechno očekávání. Teď bude chutent jako skitlsky. Popcorn udělají kyselý a marshmallow ho udělá sladkým. Dokonalá kombinace chutí. Zbývá to jen zabrat do obalu a upéct pomocí hořáku. Dívejte se, učte se, amatéři. Báječné. Můžeme to otevřít a obdivovat naše mistrovské dílo. Wow, to je nádhera. Už mi tečou sliny. A ta vůně, to je to pravé. Naplním plný popcornem a dám to maličké. La. Kukuřice jsou hotové. Teď je vytáhnu. Báječný. Dám je na talíř. A dám na ně trochu máslíčka. Tak, to vypadá tak lahodně. Sama bych si jí dala. Čím to tady tak smrdí? Nechápu. Ale ne, katastrofa! Vnuku! Odlep se od toho telefonu, hned! Co je? Ježiši, to ne, moje wafle! Opravdu schořelo? Jo, opravdu. To je smrad. No a je to. Dobrou chuť, malička. Jo, dobrou. Hustý? Co je to za uhlí? Je to vůbec k jídlu? Hrůza, to nechci. Tak. A tuhle kukuřice. A kde je popcorn? Dobrá, zkusím to. Fuj, tohle vůbec není to, co jsem chtěla. A tenhle kýbl vypadá skvěle. Dokonce tady mám kleště, aby se to dalo pohodlně jíst. Co to je marshmallow? Wow, super. Páni, to je dobrota. Děkuji, šéfko, vyhrála si. Moc mi chutná tvůj popcorn. To je milé, děkuji. Nešahej na to, to je pro malou. Teď mi udělejte cake popsy. Co? Zkusím to. To je lehký. Banzai! Tomáš! Oj! To by asi stačilo. Oreo sušenky jsem rozdrobil, tak k ním přidám s oblíbenou nutelku. A ještě víc. Tak a smíchám to. Mám z toho úžasné koule. Jo, jsem dobrý. Wolverine je v akci, pozor! Zdá se, že je vše hotové. Voní to úžasně. Kuličky stačí polít jahodovým syrupem. Tak moje cake popsy budou ještě sladší. A může taky ozdobit barevným posypem. To je trochu mimo. No to je jedno, tak je to rychlejší. Tadám! Ty jsi šikulka. Taky se na to vrhnu. Nasypu si do mísy mouku, zaliju čerstvým mlékem a rozbiju 2 vajíčka. Teď to vyšlehám metličkou a bude z toho těstíčko. Kontroluju to.
Jo, to se babičce povedlo. Těsto můžu dát do formiček a zapéct v troubě. Tak, no, já půjdu. Na takové příležitosti máš vždycky nachystaný čokoládový korpus. Zbývá ho natrhat na kousky a rozmixovat ho v mixéru. Paráda, můžu to rovnou zapnout na maximální výkon. Perfektní. Teď to nasypu do mísy a přidám tam kondenzované mléko. A teďka rukama z těsta vyválím kuličky. Nemůžu tím pověřit nikoho jiného než sebe. Chci mít dokonale kulatý tvar. Dám se na prkínko. Rukavice už si můžu sundat. A je na čase začít zdobit. To je tak zrušující. Jakou čokoládku si vybrat? Vezmu si žlutou. Teď ji rozpustím v horké vodě. Jo, konzistence je ta správná. A teď v čokoládě obalím Cake Pops. Báječný. Čokoláda sedí tak akorát. Teď tam zapíchnu ouška a nakreslím Pikachu. Voilà. Moje kouličky už jsou taky hotové. To je sladká vůně čerstvého těstíčka. Teď je ozdobím šlehačkou. A dám k ním marshmallows. Nejprve ale nakrájím, abych mohla pro květinku udělat okvětní lístky. Tak, koukejte. A doprostřed dám skytlosku. To je krása. Skvělý květináček. Rovnočku mi není nic líto. Hej, vypadni z mé hlavy, babi. Zelená špejle postačí. Oj, ty teda vypadáš. Dobrá, hlavní je, že květinka je hotová. Zbývá jen zasadit a dát hnučce. Taky udělám originální prezentaci, které malečké udělá radost. Jak se nám to líbí? Ty jo. Máme hotovo, zlato. Zajímavé, čím začít? Tohle se nejvíce podobá Cake Pops. Všechno je takové, jak jsem to nakreslila. Ochutnám. To mi chutná. Díky, bráško. To jsou roztomilé květinky. Babička se opravdu snažila. Voní tak sladce. A jak to chutná? Skvělý, moc dobrý. Děkuju. A květní lístky jsou úžasné. Paráda. A kde je Cake Pops? Zvláštní. Moji oblíbenci. Pěkný. Pane bože, to je Pikachu. Miluju ho. Bravo, šéfko. Pojď ke mně. Nechutná to špatně. No, tak koho se vybrat? Babičku nebo šéfku? Co myslíte? Ona se ještě ptá? Jasně, že Pikachu. A co květinky, drahá vnučko? Máš pravdu, babička vyhrává. Děkuji, zlato. A co budeme asi dělat tentokrát? Teďka chci tortilu. Nic nevidím. Jasně. Udělám si těsto. Hej, kde je mouka? To jsem nečekala. Nic nevidím. Hepčí. No teda. No dobrá. Mouku tam mám, teď tam naliju mlíčko. Přidám vejce. A metlička mi vždycky pomáhá. Skvělý. Naliju to do pánve. A osmažím. Jen to musím včas obrátit. Tak a mám laváš na tortilu. To je vůně. Teď tam položím salátek, rajčátka, nakrájím okurku a přidám brokolici. Teď to zabalím. Hej, co se děje? Poslouchej, babičku.
No co je to, sakra? Mám to. Mám tu papriku. Nakrájím ji na kolečka a tortilu s ní zajistím z obou stran. Výborně, babičko. Fuj, to je maso. Hnus. Zeleniny se ani nedotknu. Z čeho vyrobit tu tortilu? Já vím. Vkapsám Hubba Bubbu. Vyválím jí místo těsta. No, do toho. To bude lavášek. No, to už je lepší. Baláček už nepotřebuju, ale teksky a marshmallows budou perfektní. Posypuji bonbóny a dopadne to úžasně. Zabalím to. Wow. A ještě na to dám šlehačku. Na to se nesmí zapomínat. Čím víc, tím líp. Tak kuřecí prsa nakrájené na malé kousíčky a můžu je osmažit na pánvi. Vy si asi myslíte, že to prostě budu normálně smažit na pánvi. Ale tak to teda není. Bude to rychlejší, když to prostě zapálím. Wow, koukněte se na to. To je co? To je hrůza. Oheň, hoříme. Neboj se, babičko. Šéfka má vše pod kontrolou. No, maso je skoro hotové, je čas se ho vyndat. Všechny ingredience jsou na laváši, může je polít kečupem a podávat. Perfekto. Ani tak rychle. Maličká, dobrou chuť. Tak, rozpočítání mi pomůže se rozhodnout, čím začnu. Tím od babičky. Pěkná tortila, krásně voní. Fuj, nemám ráda zeleninu. Nechci to jíst. Šéfky tortila voní líp. Teď ji ochutnám. To už je lepší, ale je tu zase moc zeleniny. Jej, to je hrůza. Všechno se mi rozsypalo. No dobrá. Tyjo, jak jsem si tohodle mohla hnedka nevšimnout? Já se zblázním, to je teda tortila. Díky, brácho, ty jsi teda snažil. To je výborný. Jo, znám vítěze. Je to brácha. Mňam. Co? Já? Hurá, vyhrál jsem! Tak, teďka chci tyhle wafličky. Zvládnete to? No, ve vašich výrazech vidím, že je to pro vás stejně snadné jako loupání jablek. Mají lidi jestli něco, nevíš, jak je dělat? Abych řekla pravdu, nevím. Ale já zkusím zaimprovizovat. Pár vajíček. Zdá se, že vždycky jsou v nějakém pečení. A jestliže taky mouka, to je taky všude. A co nejvíc, cukru. Malá Margot měla všechno sladké. A ještě trochu. Jo, to je skvělé. Teď už zbývá všechno zamíchat. Z toho něco bude. To je tak sladký, mňam. Tak, těstíčko je hotové. Kde je to naflovač? Proč se neotevírá? Musím to otevřít z druhé strany. Tak, zaliju to tam. Rozhrnu to. A zavřu to. No, a čekám, až se upeče. Proč se nezapíná? Fajn, tak se ho rozpálím na sporáku. Zapnu oheň. Ojoj, hoříme! Kde je můj hasičák? Hlavně nepropadejte panice. A je to požár rozlikvidovaný. A co je tam s mojí waflí? Ale ne, ona je celá spálená. Já už jsem udělal se vynikající waflové těsto. Nezbývá než je upéct. Ale já se rozhodl, že nebudu soutěžit s obvyklým primitivním designem, který dělá každý amatér. Já udělám krásné wafle v formě figurek. Myslím, že medvěd a zajíček jsou působivější než běžná mřížka. A co mají ostatní? Svaté těstoviny, mamma mia! Ruko, můj daný služebníku, děkuji ti za tvou věrnost a pomoc. Tohle těsto není vůbec dobré. Myslím, že tomu chybí něco strašidelného. Třeba mé milované oči. Mňam, ty jsou tak dobrý. A nedívej se na mě tak, Ruko. Měla bych to ochutnat, než to dám do těsta, ne? Co když bylo otrávené a já jsem to ani neochutnala. No, takové těsto už můžu nalít do waflovače. Už to je hotové. Wow, to je úžasný. A co máte vy namyšlený, šéfe?
Já? Počkej, jak jsi mi to nazvala? No dobrá. Já jsem teďka zaneprázdněn jinými věcmi. Udělal jsem náplň ze šlehačky. To je něco. Zakryt druhou půlkou a mám to. To nevypadá lákavě, nemá šanci. Ruko, ty víš, co máš dělat. Ruko, co chceš od šéfa? Vždyť jsi hodná. Na co ti jsou tyhle vtipy? Z pana kuchaře se stal pan Smíšek. Ruka je mistryní v lechtání. Všem se to zdá vtipný. No tak vypadni odsud, ty parazité. Bryš pryč od mých dokonalých waflí. Máš špinavé ruce. Ale ne, co jsem to udělal? Ale ne, zničil jsem si vlastní wafle. Jak můžu všechno napravit? Nestihnu dělat nové. Fajn, dobrou chuť. Hurá, konečně. A co je tohle? Vypadá to jako stará houba. To je nechutný. A co tyhle wafle? To už někdo přede mnou jedl. A vyplynul je. Ale ochutnám je. Je to docela dobrý. A co je tohle? Wow, to jsou žilé oči. Tak to schutí ochutnám. Jo, to mi fakt chutná. Mňam. Jednoznačně vyhrává Wednesday. Gratuluju. Wow, gratulujeme Wednesday. No a pokračujeme. Čeká nás spousta zajímavých jídel. Margo, co teďka chceš? Mléčný koktejl? Budeš ho mít. Že jo, kuchtíci? Každý ví, jak se dělá? Hurá, každý to ví. Čekáme na vaše mistrovská díla. Tak já začnu tím, že ozdobím tuhle kouzelnou sklenici čokoládovým sirupem. To dělají opravdoví profesionálové. Teď musím skleničku obalit do barevného sypového posypu. Už samotná sklenice vypadá velmi lahodně, ale to je jen začátek. Teď si můžu vzít mixér a začít samotným nápojem, milkshakem. Malá Margot si spolkne jazyk, ujišťuji vás. Stačí přidat čerstvé lahodné mléko a všem oblíbenou zmrzlinku. Margot miluje jahody, takže koktejl bude jahodový. Zavři víčko a spustí stroj. Hotovo! Zbývá už nalít koktejl do naší ozdobené skleničky a konečnou tečkou jsou sladké dekorace. Nemůžu všechno jen takhle nechat, to je bylo moc jednoduché. A co to dělá Wednesday? Tak, ještě hotové, Ruko? Laborant to zvládl na jedničku s hvězdičkou. Moje domácí laborka je hotová. Udělám ten nejúžasnější milkshake v životě malé Margot. Musím jen vylít pár skumek s tajnými tekutinami. Ano, jsou přísně tajné. Teď počkáme, až se směs vydestiluje do jiné baňky. To je důležitý proces. Ruko, zapal ten knot. Rychleji. No, to už je lepší. Pojďme naši nebezpečně lahodnou směs ohřát. Začalo to bubat a kousí se z toho, což znamená, že všechno jde podle plánu. Dále si vezmu 2 kostky suchého ledu. Naliju náš nápoj do sklenice a je to. Páni, jsem génius, jen se na to podívejte. Určitě vyhraju. Se zdobením koktejlu jsem skončil. Výtečný, co? Ne, to není to správné slovo, je to kouzelné. Pochybuješ někdo o tom, že jsem génius? Wow, Wednesday a šéf mají takové úžasné milkshakey. A co mám já? Správně, tady je lednička. Páni, všechno se mi tady bude moc hodit. Pro začátek nasypu do sklenice led. Pak tam dám tu nejlepší šíkačku Huba Buba. Trochu kyselého gelu. A kyselý prášek. A nesmíme zapomenout taky na bonbóny. Hodně bonbónů. Tak, to je nádhera. A teď to zaliju Spritem a Fantou. Dám na to víčko. Hezky s tím prohrkám. A může se podávat. A nesmím zapomenout na brčko. Lidičky, jste všichni moc šikovní. Nemůžu se dočkat a uslyším názor malé Margo. Wow, všechno vypadá tak kouzelně, ale hodně. Tenhle zelený koktejl, se kterého se kouří, nejzajímavější. To je kyselý. Fuj. Ble, to už zkoušet nebudu. Hrozný. Páni, co je to za bonbonovou věž? To je všechno pro mě? To je ono, rychle to ochutnám. Tady je všechno tak, jak jsem chtěla. Tyjo. A teď ochutnám sladké dekorace. Nevím, jak to slovy popsat. No, zbývá poslední.
Barva vypadá zajímavě. Ochutnám. To chutná skvěle. Mňam. Cítím všechny své oblíbené bonbonky a kyselý prášek. Jo, tenhle koktejl je nejlepší. Gratulujeme, Miley, vyhrála jsi. Jsi šikovná. Tak, co pak bys ještě chtěla? Wow, to je tou s marmeládou? Tak jednoduché. Jsou všichni ready? Super. Jako profesionál si nemůžu dovolit vyvařit a jíst hotové pečivo. Jsou to jen chemikálie, to není dobré. Já si upeču vlastní chleba. Tenhle recept mi předala moje maminka, jí zase její maminka a jí zase její, no až do nekonečna. Nemůžu naší malé Margot podat obyčejný chléb. Je to osobitá dívka, takže pro ní udělám jedinečný duhový chleba. Těsto vyválím. Dám všechny barevné vrstvy na sebe. Zamotám to. A je to. Teď tenhle bochánek upeču. Už vidím, jak to bude perfektní. Miluju tenhle barevný chlebíček. A teď chvíli počkám. Podívejte se na můj gotický toustovač, líbí se vám? Teď do něj dám obyčejný, bohužel negotický chleba. Stačí ho trochu osmáhnout, dokud nebude super křipavý. Ruko, co to děláš? Rozbil si můj toustovač? Můj toustovač funguje perfektně. No, ty to sama vidíš. No, pokračujeme. Malá Margot chtěla džem, ale jaký chutná pálivá omáčka tabasco. Myslím, že to nebude velký problém, když si jí trochu rozpálí pusinka. Dá tam jen trochu. Opravdu miluji černé papriky, dáme tam taky pro barvu. Hotovo. Tak, můj chlebíček je hotový. Sám bych ho nejradši snědl, ale držím se, je to vynikající. Maminka by na mě byla hrdá. Teď ho musím nakrájet na rovnoměrný kulatý toustíky. To je kouzelné. Ten tvar je trochu divný. Ale to hned napravím. Wow, to už je jiná věc. Perfektní. Navrch dám šlehačku a poskládám různé ovoce. A taky jahůdky jako náplň. Páni, to je úžasná mňamka. Tak koukáte, co? No, kde je moje Nobelová cena za taková mistrovská díla? Nejlepší sladký sendvič je hotový. A já čekám, až bude chleba do zlatova. Je hotový. Páni, ten je tak hezký. Ještě, že nezhořel. Jsem šikovná. A co by to bylo za toast bez nutely, že jo? Sladká čokoládovo-oříšková nutella. Já ji zbožňuju. Už teď Marko závidím. To je tak dobrá. Nemůžu přestat. Mňam. Z toho se oblizuješ až za ušima. Zasekla jsem se. Wednesday, pomož mi prosím dostat se ven. Jasně, bez problému. Jen nedělej žádné prudké pohyby, jinak bude mít rukanou kamarádku. Ne, to nemusíš, mi to vlastně tak nevadí, vůbec. Já tu mám želé hady. Musím je dát na toast. To vypadá skvěle. Trochu to hřeju, dokud se to rozpestí. Kde jsou mé toasty? Mají všichni hotovo? Skvěle, má Margo už je naštvaná. Rychle je ochutnej. Hurá, konečně. Začnu tímhle. Vypadá jako ten na obrázku. A ta náplň je tak krásná. Rychle to ochutnám. Trochu suché, ale chutná mi to. Co pak to máme tady? Lepka. Vypadá to, že Wednesday se chtěla udělat něco gotického. Ale ne! Pálivé papriky! Jsou strašně ostré! Tohle jsem nechtěla. Fuj. A co je tady? Možná je to něco super dobrého? Ochutnám. Vypadá to a chutná perfektně. Tenhle duhový toast vyhrává. Děkuji, šéfe. Páni, šéf vyhrál, gratulujeme. Jsi opravdu geniální. Hotovo. Chci taková želé. Želé? To umím. Stačí vzít želatinu, víc cukru a jistě, že vodu. Všechno to smícháme. Jo, miluju zvuk mixéru. Dobrého želé by ale mělo být hodně. Všech chutí a barev. Tahle forma je perfektní. Nalejme první vrstvu. A já do svého želé dám trochu babičiny domácí jahodové marmelády.
Zamícháme. A teď si musím vzít něco z kabelky. Zubní protéza? Ne. Pletení? Taky ne. Tak kde je? Tady je moje forma. Yes. Do té si to želé naliju. Ale ne, já si kýchnu. Hepčí. Moje brýle. Vůbec nevidím. Dobrá, dám žele do lednice a budu je hledat. Kde to jsem? To je horko. A teď je to moc zima. Odlítávám. A tady je nějak vlhko. Želatina? No ne. Lepší bude žele od Haribo. Ahoj, medvídku. Snědl jsem ho kamaráda. Promiňte, Méďo. Teď vás dám na talíř a jednoho ochutnám. I když radši ne. Trochu sem a ještě sem. A ještě mnohem víc. Něco tomu chybí. Jasně. Jahoda skvěle doplní moji krychle z medvídku. Táhneme. Tak to se povedlo skvěle. A teď další vrstvy. Nádhera, už zbývá jen zdobit. Jahody budou skvělé. A teď lahodný krém. Ozdobím každou vrstvu. Jak mi to ale jde. Hned je vidět práce profesionála. A navrch dám ještě pár jahůdek. Perfektní. Zdá se, že babička vrátila. Babi, počkej, tady máš brýle. Hele, už je to lepší? Děkuju, Bene, ty jsi tak hodný. Co to mám na sobě za kytky? Jak se Ben s Tinou snažili. Ale já to mám taky dobrý. No pejď, ochutnej. Páni, to je spousta žele. Kde začít? Začnu touhle kostkou. To jsou žele medvídci, miluju je. Vezmu si celou tu kostku najednou. Ale ne, rozpadly se a kostka je prázdná. To není dobrý. Zkusím babičino žele. Tyjo, to je tak tuhý. Asi se budu muset jít vidličku. Tyjo, ani ta vidlička ho nepropíchla. Dobrá, budu to muset udělat rukama. Ale co je v tom? Babi, to jsou tvoje brýle. Fuj. Tak jo, žele dortíku, teď nastal tvůj čas. Jak se klepe, to je legrační. Ochutnám. Žele, jahody a krém. Tak to je parádní kombinace. Je to prostě šíleně dobrý. Ty vyhráváš a já chci ještě. Jak jinak? Tak. Teďka chci. Zmrzlinku. Zvládnete to? Levou zadní. Mléko z obchodu? To ne. Já potřebuju ty nejčerstvější suroviny. Ahoj, kravičko. Děkuju za mlíčko. Teď to mléko s cukrem rozmixuji ve svém profesionálním mixéru. Naliju to do forem. A dám tam tyčinky. Teď dám ty formičky do téhle misky. A z kufru si vytáhnu malého pomocníka. Jo. Tekutý dusík, zmrzlinu zmrazí během chvilky. Ach ty no, zase se to děláš těžší. Dívej se a uč se. Zmrzlinu odložíme a mezi tím si uděláme wafličku z mléka, mouky, cukru a vajec. Všechno zamícháme a teďka to těsto nalejeme do waflovače. Chvíli počkáme a když je wafle ještě horká, uděláme z ní takovýto kornoutek. To
je nedokonalý. A teď dám smrzlinu do mrazáku a nechám ji stuhnout. Ještě jen chvíli počkáme. Mlíko? To je moc složitý. Jasně, mám nápad. Vezmu si Sprite a zapíchnu do něj tyčinku. A teď ho zmrazím v mrazáku. Babi, ty jsi usnula? Co? Usnula jsem, díky, že jsi mě zbudil, Bene. Moje smrzlina je hotová. A já se zmrazím svojí. Dokonalý nanuk. Když jsem byla malá, tak to bylo lepší. Zatímco babička vrčí, já si ještě musím udělat polevu. A teď je trochu ozdobím, aby vypadaly jako rostomilá zvířátka. A já jich mám hnedka několik. Peč si je zamiluje. Ne, já vím, co se Peč líbí. Udělám ze zmrzliny krásné kopečky. To je ono. Ta zmrzlina je fakt dobrá. Chceš ochutnat, Bene? Promiň, babi, ale já nemám čas. Nemůžu ji vyndat. Na to jsem nepomyslel. I když. Já tu lahev prostě rozseknu mazarovkou. Tak, flašky se zbavím. A zmrzlina je hotová. Paráda. Dobrou chuť, Paige. Wow, to je skvělý. Co to je? To je tak těžký. Docela mi to chutná. Ale ne. Spadlo to a rozbilo se to. Ups. Byla to až moc velká porce. To jsou hezký nanočky. Jaký si vybrat? Ochutnám tohle prasátko. To je tak dobrý. A tak je tak roztomilý. A co babičina zmrzka? Wow, je přesně jako na mém obrázku. Tyjo, a chutná ještě líp, než jsem si myslela. Babi, tohle je jednoznačná výhra. Jo, no, nebuď smutný, Bene. A teďka chci marshmallows. Není roztomilý? Zase něco nepochopitelného. Ale v mé knize receptu určitě něco bude. Koláč, vajíčka. Myslím, že to chce čokoládu. A jistě, že taky marshmallows. První vrstvu udělám z čokolády a navrch dám vrstvu marshmallow. No, a je po balíčku. Teď to dám upéct. A ne! Cože? Bene, děkuju. Zachránil jsi mě i mé marshmallows. Budu patrnější. Dám to do trouby. Tak. A teďka musíme počkat a uvidíme, co se zatím dá dělat. Jasně. Budu se dívat na svůj oblíbený seriál. Ty jsou parádní. Co mám dělat s marshmallow? Mám nápad. Udělám z nich králíka. A nakreslím mu oči a pusu. Je dokonalý. A já si je udělám sama. Smíchám želatinu s cukrem a vodou a pěkně vyšlehám. Konzistence je skvělá. Teďka si to směs natáhnu do injekce a naliju do brček. Jakou barvu si mám vybrat? No jasně, červenou. Dám je ke zbytku tekutého marshmallow a znovu zamíchám. Barva je tak akorát. A teď zase použiju injekci. A udělám to samé jako předtím. No a tady mám vlastnoručně dělané cepánky s marshmallows. Zbývá je slepit do jednoho velkého provazu. Tak, to koukáte, co?
Dokonalost sama. Jejda, co to je? To je ale dlouhý marshmallow. Tyjo, ty naspletá marshmallow do šneka? No myslím, že to můžu taky ochutnat. No, kde to je? Dokonalá spirála. Mimochodem, kde je babička? No jo, fakt. To je ale tragická podívaná. Už se na to nemůžu dívat. Ale moje marshmallow jsou hotové. Musím je pryč odnést. To je vůdně. Páni, to jsou roztomilí králíčci. A jaký zajímavý koláč. A jaká skvělá spirála. Já se do ní pustím, je tak velká. To je fakt dobrý. Mňam. A teď babičin koláč. Wow, jak se parádně táhnou. A skvěle se hodí k čokoládě. To je vynikající. Babi, ty jsi fakt nejlepší. Skvělý. To jsou roztomilí zajíčci. Takový malý, vypadají tak lahodně. A jsou výborné. Bene, tentokrát si vyhrál za tu rostomilost. Jo, vyhrál jsem. Rostomilosti se nedá odolat. Mám pro vás velmi jednoduchý úkol. Udělat míchaná vajíčka. A nemáte tam něco těžšího? To je hračka. Tohle bude moje mistrovské dílo. Babi, nech toho s tím spaním. Výzva už začala. Musíme udělat vajíčka. Míchaná vajíčka? Děkuji, vnuku. No je čas začít. Mary, dej mi taky ten olej. Jasně. Co by to byla za míchaná vajíčka bez oleje? A proč se nelije? To je divná láhev. Oj. No dobrá, oleje není nikdy dost. Tedy, teď si musíš vzít vejce, které musíš rozbít na pánev. Je to velmi jednoduché. Jo, souhlasím. Není nic jednoduššího. Kia! Kia! Ups. No, nějak takhle. Skoro se ti to povedlo. Nemehla. Je rozhodně můžu porazit. Veselí mám v krvi. A míchaná vajíčka jsou až moc snadná. Udělám něco zábavnějšího. Nejprve je potřeba oddělit žloutek od bílku. Pak vezmeme mixér, aby jsme ty bílky mohli hezky vyšlehat. A byla z toho pěkná pěna. Proč to dělá? Vůbec to nechápu. No, jde mi to skvěle. A teď našlehám žloutek a naliju ho do pánve. Koukejte a učte se. To už jsou divná míchaná vejce. Proč ty vejce oddělovat? Protože tak může z těch míchaných vajíček udělat něco mnohem lepšího. Podívejte se, jak nádherně to vypadá. To je prostě paráda. Velká paráda. A mně bude stačit obyčejná sůl a pepř, aby mi ta míchaná vajíčka lépe chutnala. Tede, co je to s tebou? To je horký, proč to tak syčí? Co se děje? Pomoc! Ty vejce mě chtějí zabít. Možná je nejvyšší čas vypnout ten sporák. Všechno máš spálený. No to ne. To jsem taky měl v plánu. A já chuť těch vajec můžu zlepšit pomocí obyčejné šlehačky.
To bude moc dobrý. No, není to hezký? A já to mám taky hotové. Wow, Mary. Povedlo se ti něco úplně výjimečného. Je tak příjemné na to šahat. Ruce pryč. To je delikatesa. Kate, nyní je volba na tobě. Ani nevím, kde začít. Co je to za černé vejce s bílou šlehačkou? Nemůžu to ani posadit nakrájet. No, ale tohle vajíčko se mi fakt líbí. Zbývá ho jen ochutnat. Mňam. To je přesně to, co jsem chtěla. Zajímalo by mě, co je tohle poslední. Vypadá to nějak divně. Risknu to a ochutnám to. Docela to ujde. Ale stejně dám přednost těm neobyčejnějším, ale moc chutným míchaným vajíčkům. Babičko, vyhrála si, miluju tě. Babička vyhrává. Babička všechny porazila. V tomhle kole budete muset pohostit lahodným burgerem. To je opět snadný. Nic o nich nevím. Miluji hamburgery. Hlavně, abych ho nesjedl sám. Je čas začít. No, měla bych si taky máknout, protože určitě vyhraju. Stát, to rajče je moje. Nemůžeš se jen tak vzít. A to proto, že moji hnučku čeká burger, který je nejen chutný, ale i zdravý. To maso rozně potřebovat nebudu. Víte, jak je škodlivé? Ne, tak jako ty. Hlavní je vynosit s láskou. Pak můj zdravý burger bude nejen zdravý, ale i chutný. Položíme rajčátka, cibulku, okurku, salátek a je to. Tohle je to, co chápu pod pojmem zdravé stravy. Ne jako ty vaše hnusy. Tolik trávy by nesežral ani koza na louce. A vy to nabídnete své vnučce. Co je to za hamburger bez masa? To je to nejdůležitější. Ale nesmíme zapomenout taky na sýr a omáčku. Nádhera. Už teď se mi zbíhají sliny. Hloupá cibule. Kdo vůbec vymyslel jí dávat do hamburgeru? Kašlu na to, nebudu nic dělat. Nerozčiluj se. Dej si radši čokoládku. Čokoládu? Správně, to je skvělý nápad. Proč dělat obyčejný burger, když ho můžu udělat sladký, čokoládový? To vypadá opravdu skvěle. Zbývá už jen do něj dát další čokoládu. Jsem si jistý, že Kate bude nadšená. Lepší burger jste nikdy v životě neviděli. A třešničku na dortu je čokoládový syrup, který dodá tomu hamburgeru lákavý vzhled. Wow. Tyjo. Čokoládový burger jsem ještě nikdy neviděla. Myslím, že bude vynikající. Jsem naprosto nadšená. Podíváme se, co tu máme dál. Stop, a kde je maso? To si myslíte, že jsem nějaká koza z louky? Chutná to až moc zdravě. Tenhle burger se mi vůbec nelíbil. Zbývá nám poslední uchazeč. Tenhle burger vypadá mnohem víc cool. Mňam. To je to pravé pro vydatný oběd. Ale který burger se vybrat? Sladký nebo vydatný? Ne, ten sladký se mi líbí víc. Je originálnější. Jo, vyhrál jsem. Co budeme dělat tentokrát? Chci palačinky, už jsem je dlouho neměla.
Já vám ukážu super palačinky. Jsi v háji. Ale já je neumím. Co mám dělat? No tak, jdeme na to. Jediná šance je, že se podívám, jak je dělají ostatní. Asi musím začít s mlékem. Je čas na vajíčka. A teď do toho přidáme mouku a hezky to všechno prošleháme. To říkám jen proto, jestli se náhodou na něco nezapomněli. Já si všechno pamatuju. A já ty vaše elektrické chrastítka nepotřebuju. Co mám dělat? Asi se budu muset omezit na vidličku. No, lepší než nic. Ukázalo se, že je to prostě hnusná kaše. Tedy, sleduj a uč se. Babičiny palačinky jsou nejlepší. Krása. Myslím, že budou moc dobré. Jsou krásně do zlata. A ta vůně. Mary, co to děláš? Chci, aby palačinky vypadaly také skvěle. Jestli budou barevné, zanechají mnohem lepší dojem. Musím vás zklamat, babičko. Už jste prohrála. A jestli budou ty palačinky navíc neobvyklého tvaru, tak určitě prohrajete. Já jsem takový génius. A já neudělám prostě neobvyklý tvar. Udělám portrét Kate. To se jí určitě bude líbit. A já určitě vyhraju. Co mám dělat? Nemám vůbec nic. Možná, že kdybych tu kaši nal do pánu, jak se něco povede? Kate, podívej, to je nádhera, co? Radši chutnej moje palačinky, jsou lepší. A něco tu hoří. To je moje palačinka. No a to je spálená. To je smrad. Taky jsem skončil. Všechny palačinky vypadají skvěle. Ale jako první chci vyzkoušet tady tu krásu z centra. Myslím, že ta holka je mi hodně podobná. Ještě nikdy jsem neviděla svůj portrét na palačince. A taky ta palačinka báječně chutná. To je paráda. A tahle spálená hrouda vůbec nevypadá lákavě. Asi to ani nebudu ochutnávat. Zbývá ochutnat palačinky babičky. Mňam. Tyhle palačinky jsou rozhodně nejlepší ze všech. Babičko, ty jsi šikulka. Paráda. Hurá, já to věděla. Vnučko, jsi šikulka. Já vám teďka ukážu. Na tu máš, na. Měla bys mít miluju melouny. No tak mi, babičko, udělej dobrý kousek melounu. Co? Tak si ho vezmi a jes? Co tady vařit? Já to nechápu. Podívám se na TikTok a zasměju se. Jo, to je tak vtipný. Vařit melon, to je skutečné umění. To je vůně. Přesně to pravé na skvělou limonádu. Nejprve pomocí této vychotávky vyříznu střed. Perfektní. A o zbytek se postará mixér. Udělám skvělý nápoj. Malička bude mít radost. Páni. Já už vím, co budu dělat. Pomocí těchto gumiček si vyznačím linie, abych později mohla mít vše rovné a krásné. A vyřežu košík s melounou. Tohle nepotřebuji, takže zbytek vyhodíme. Je skvělé, že mám tuhle speciální lžičku. Udělám mini melounky a naplním si jimi košíček. Je mi to skvělé, že jo?
Babička je šťastná. Podívej, Emo. Tohle všechno je pro tebe. Zapíšu tam špejly, aby se mohla pohodlně jíst. A já dám do melounu kohoutek. Báječné. Teď naliju do melounu Fantu a on zmodrá. To bude prostě bomba. Já mám skvělý nápady. Kdo se to tak směje? To je taková sranda, měli se to vidět. Páni. Tyjo, ten kluk bere samurajský meč a seká ananas? Tak to musím taky zkusit. Můj meč je vždycky se mnou. Tak, soustřeď se. Síla samuraje. Meč a já jsme v úplném spojení. 1. Co? Jak je tohle možné? Nemůžu věřit svým očím. 2. Co to bylo? Tak, nemůžu ztrácet koncentraci. 3. Ahoj, mami, co se to děje? To jsou věci. Melon se nekrájí. Fajn, použiju starou osvědčenou metodu. Nemůžeš je porazit, meloune. Moje síla je nekonečná. Tak. Ahoj, co je to s tím mečem? Ten už mi asi nepomůže. Sakra. Můžeš být trochu opatrnější. Máme hotovo. Dobrou chuť. Páni, to je skvělé. A co je tohle? Brácho, to jíst nebudu. Fuj. Páni, košíček s melonkem. Takový maličký melonek na špejličce. Super, děkuji, babičko. Zdá se mi to, nebo z toho melonu trčí kohoutek? Páni, modrá limonáda. To je nečekaný. Hned to ochutnám. Báječný. To je jednoznačně vítěz. Díky, šéfe. Já? Nemusíš mi děkovat. Neměla jsem štěstí. Nesahej na to, ještě je brzy. To bolí. Tentokrát chci Skittles. Co? Tyhle? No dobrá, tak se z mýho balíku. Co tady vařit? Vysypaj na talíř a mám hotovo. I když se mi zdá, že jich je hodně. Jeden s ním, dokud nikdo nevidí. Tak, hrozné víno, jablka, kiwi, pomeranč. Začnu s ním. A pak si vezmu ostatní. Z kyselého ovoce se dají udělat skvělé bonbóny. Do hrnce vymačkám šťávu, naliju trochu vody a dám tam želatin. Zbývá to jen zamíchat. Směs na bonbóny je hotová. Přeliju to do misky a pak začnu s moučkou. Už mám hotové 4 příchutě, které smíchám spolu s moučkou. Teď to všechno hezky promíchám. To jsou krásné syté barvy. Těžký na to pohledět. Ano, to je to pravé. Teď tohle sladké těsto rozválím na tenké proužky a nakrájím. A z těchto kousíčků udělám kuličky do Skittlesek. Zbývá ještě všechno naaranžovat na talíř a bude to. Perfektní chuť, dokonalý tvar, perfektní podání. A k téhle duze jistě, že přidám raky ze šlehačky. Jsem si jistá, že to maličkou rozveselí. To byl silný tah. Co vymyslet? Já vím. Vezmu svůj oblíbený košík a půjdu do lesa. Je tu čerstvý zdoušek, zpívají ptáčci. A roste zde vše, co potřebuji k potěšení své vnučky. Sbírat můžete jak hrozny, tak i jahůdky. Ach, jak je to všechno čerstvé. A tady je malinka. Oj, vypadá to, že jsem sama nepřišel za maliny. No, dejte si, pane medvěde, to je pro vás. Nashledanou. Nazbírala jsem vše, co potřebuji a teďka můžu začít vyrábět sladkosti z těchto úžasných bobulí. Nejprve dám do misky, aby to bylo krásné. A pak to zaliju medem. Oj, neotevírá se. No co to je? Co to je? Medvěd?
Medvídek se rozhodl, že mi pomůže. Děkuji moc. Zdá se, že šéfka docela vystrašená, ale to nevadí. Za chvíli se dá dohromady. A já mezi tím naliju med, perfektní. V lese najdete opravdu jen to nejlepší. Medet už je pryč? Určitě. Musím ten srdc zajíst. A kde jsou moje bonbony? Neříkejte, že je vzal sebou. Nemusím je přece všechny sníst. Babičko, chceš vidět trik? Tadám! Páni, bravo, drahoušku! Vem si ji. A já ti zatím vezmu korále. Dokud se nedíváš. No co, vypadá to jako skytosky? Myslím, že jo. Máš to hotový, drahoušku? Dobrá. Šéfe, buď se! Šéfe, máme hotovo. Už? Ale ne. Co se stalo s mojí duhou z bonbonu? Vše je zničené. To je katastrofa. Máme to. Páni, tady tolik bonbonů, super. Tohle nevypadá jako jídlo od šéfa. No ne, to jíst nebudu. No fajn, takže bude snažší vybrat vítěze. Pojďme se podívat, co mu dělá babička. Bobule v medu. Jsou tak čerství. Chutnáme to. Páni, ale tohle vypadá už spíš jako Skittles. To bolí. Asi jsem si vylámala zuby. Promiň, to jsem nechtěl. Už to nikdy nedělej. Babička vyhrává. Děkuji, má drahá, jsem ráda. Tentokrát chci hranolky. Zvládnete to? Žádný problém, neboj se. Šéf zná svou práci. Opa, teď je loupu. Nejpohodlnější je to udělat ve vzduchu. A uvařit v vroucí vodě. Báječné. Jak se máš, babičko? To je brambora nebo vejce? Já nevím. To je určitě už brambora. Zabalím ji do albalu a uvařím podle mého starého receptu. Nemůžu to zvednout. Ježiši, to mám mražené hranolky. Už jsem unavený z těch věčných proher, tak doufám, že se mi tentokrát povede vyhrát. Zajímavé, musíme ochutnat. Bylo to, jako bych se zakousl do kusu ledu. Co dělat? Já vím. Pomocí tohohle ovladače teď zavolám robota. Pojď ke mně. Ne, stůj. Jo, super. Teď se podíváme, co dokáže. A tak, režim smažení. Ale ne, to je moc silné. Ach ne, jenom do obličeje. Vypni se. To jo, to by stačilo, kamaráde. Wow. Hranolky si usmažil prostě dokonale. Úžasný. A jsou strašně dobrý. Brambory jsou vařené, je čas sadit vodu a přidat vejce. Teď trochu mouky a všechno důkladně rozmixuju. Skvělý. Mám z toho kaši, ze které se dají udělat hranolky jakéhokoliv tvaru. Podívejte se na tu rostlinnou spirálku. Stačí ponořit do oleje a chvíli počkat. Úžasná vůně. Dobrou chuť, maličká. A ať je kečup a majonéza udělí ještě chutnějšími. Babičko, už to budeš mít? Jo, už brzy. Moje brambora se upekla a získala úžasnou vůni. Teď ji rozříznu a přidám do ní máslo a klobásku. Vím, že ji moje vnučka má moc ráda. Podívejte se, jak jsou ty kousky lahodné. A jistě, že navrch nastrouhám sýr. Úžasné. Páni, čiž už to mají hotové, ale já ne. Počkejte chvilku, já vymáčknu kečup a může se podávat. Dobrou chuť, ségra.
Ani tak skvělých hranolek. Ty jo, začnu těmahle. Mají takovou tvar. To jsem ještě nikdy nechutnala. Oho, jsou tak horké. Ale chutnaly mi. Tak pojďme dál. Jasně, že to nejsou hranolky, ale vypadá to lahodně. O, ten sýr se tak táhne. To miluju. Je to moc dobrý. Wow, přesně tohle jsem chtěla. Ochutnám. Jo, jsem potěšená. Úžasný, brácho. Je těžké se rozhodnout, ale jsi vyhrál, brácha. Jsi nejlepší. Slyšeli jste? Vyhrál jsem, konečně. Střední tempo, to je dobrý začátek. Máš štěstí. A já mám největší. Ach ne. To je Tabasco. Mám pocit, že nás čeká pěkně horké kolo. Páni, moje teplota stoupá. Já se bojím. Začni, Moni. OK, ale nejprve se musím nachystat. Naliju Tabasco do těchto lžiček. What? Oh no. Nechápu, a proč? Pomůžou mi jíst pomalu. Velmi pomalu. Okay. Teplota pomalu stoupá. Je mi čím dál víc horko. Chudáček. Já hořím. Aplikujme studené stejky. Děkuju, už se cítím mnohem líp. Tobě dík, Moni. Ty stejky se krásně propekly. Nezapomeň na své Tabasco, Kate. Nemusela jste mi to připomínat, kamarádky. Myslím, že tady se teď něco stane. Hotovo, mám to. Teď už jen zbývá nevybouchnout. To nevyšlo. Ale za to teďka máme modní účesy. Budu se muset lajdat. A já vám konečně ukážu, co je to super rychlost. To jsou krásné bonbonky. Holky, nespěchejte. Vše smícháme. Wow, to dopadlo skvěle. Budu první, kdo je ochutná. Jsou lahodný. No tak, urvi se. Já se jen tak nezdám. Bouchla jsem se. Ale za to je můžu dojíst. Výborně. Teď ty, Kate. Jsem ready ochutnat. Moni, máš pravdu, jsou vynikající. Navrhuji se zabavit, abych tu neusnula. Přidáme jí to něco dobrého. Haha. To je tak kyselé. Nutně si musí pláchnout pusu. Zatímco to děláš, já si dám svačinku. Sledujte čas. Budu jíst ty bonbony 10krát rychleji než vy. Kam jdeš, Mary? Nemůžu toho nechat v půli cesty. Ale vypadá to, že budu muset. Bombonový déšť, pecka. Dopadlo to skvěle.
Vidím, že mám zase štěstí. O jo, ne. Čínské nudle. Miluji tohle jídlo. Uvidíme, jak to budeš jíst s jednou hůlkou. Zvláštní, proč je to jenom jedna? I když jsem se jistá, že to zvládnu i tak. Kolik jsem toho nabrala? Povedlo se. Už se dusím slinami. Hotovo. Můj tah. Vynikající. Navíc mám už hlad. Co se stalo s mými hůlkami? Radujete se brzy. Já to zvládnu. Obávám se, že na tohle bude muset čekat dlouho. No tak, chyť se. Jaké ubohé pokusy? Cokoliv je lepší než nic. Báječný. Připravte se uvidět super výkon. S těmi nudlemi skončím za pár sekund. Pojďme na to. Páni, jako mnohoruký Buddha. Hotovo. Nějak se mi motá hlava. Tak teď já mám teda smůlu. Konečně můžu všechno rychle sníst. Wow, kyselý hadi. Pojďte ke mně. Podívejte se, jak se to se dá vymotat. Je tak snadné ho jíst. Jsem potěšená. To je pravá láska. Hotovo, teď vy? Jak říkáš? Je jahodový, super. A kyselý. Kdy to konečně skončí? Budeme muset urychlit proces. Výborně. Šlo ti to skvěle, Moni. Pokusím se tvůj úspěch zopakovat. No, jdu na to. To je teda rychlost. Roky tréninku ze mě udělal skutečného profíka. Jej, málem jsem založila oheň. Hurá, konečně velká rychlost. A Mary a já jsme želvy. Dvojité štěstí, sladké tubičky. No pojďme zjistit, jak chutnají. Páni. A je v nich náplň. Dám ji do šálku. A teď si to můžu užít naplno. Skvělý nápad. To bylo skvělé. Teď ty. Teď si to pořádně užiju. Mám taky docela dobrý nápad, jak je sníst. Do každé tubičky dám brčko. Tohle je prostě skvělé. Z tohohle kola mám velkou radost. Obávám se, že vás neporazím, holky, ale zkusím to. Nějak se to vleče. Můžeme si chvíli pospat.
Kapku, ještě kapičku. Nemám kam spěchat. Budeme muset zasáhnout. Dáme jí tam tabasko a proces se okamžitě urychlí. Další tubička. Teď bude show. Hořím! Zase jsem měla štěstí. Nemůžu říct, že bych z toho byla nadšená. Já to nadšení také nezdílím. Sladké gely! Můj je modrý. A můj zelený. Jsem si jistá, že je nejlepší. Přesně tak. Jazyk se zase spolknu, jak je to dobré. Škoda, že to tak brzy skončilo. Ještě, že já to potěšení můžu prodloužit. To je krásná spirála. Děkuju, snažila jsem se. To byl hot. No, začnu. Ten gel mě dostal do trancu. Hej, Kate, pamatuj se. Dobrá, pomůžu ti. Nic si nepamatuju. Ten gel na mém obličeji je tak lahodný. Teď ty, Moni. Gel vím do poslední kapky. A k tomu mi pomůže kolíček na prádlo. Koukejte se. A ten je sladoučký. Mazec. Podle mě se vše povedlo na jedničku. Že jsem génius, holky. Nepochybně. Že by se na mě konečně usmálo štěstí? Wow! I na mě? A na mě ne. Vypadá to, že tady máme všichni smůlu. Nesnáším smradlavý sýr. Je mi špatně, když se na něj podívám. A ten smrad je ještě horší. Ale stejně to zkusím. Není to tak špatné, jak jsem si myslela. Jak těžké to bylo. Musím si osvěžit dech. To je lepší. Vlastně ani moc ne. Vím, jak můžu zlepšit chuť toho sýra. Jednohubky. To je geniální. Souhlas. Ale stejně to je hnus. Ale nedá se nic dělat. Budu muset sníst všechny. To je to nejhnusnější jídlo, jaké jsem kdy jedla. Tyjo, jaký to skolilo. Teď se opravdu bojím ho ochutnat. Zkusím tu chuť sýra přebít medem. Uvidíme, jestli můj plán vyjde. Ani ne. Ale jsem si jistá, že bez medu by to bylo ještě horší. Vydrž, Kate. Zvládla jsem to. Teď potřebuju hodně medu. Tak, už to je mnohem lepší. Dokázali jsme to, Mary.